Ahoj, zdravím vás u videa a ráda bych vám přiblížila princip energetické harmonizace. My víme, že celý svět je tvořen energií. Naše fyzická těla, myšlenky, emoce, emoční těla, všechno je to energie a každá energie vyzařuje vibrace, které můžeme také měřit. Všichni určitě máte tu zkušenost, že když jdete například do lesa, tak se tam cítíte lépe než třeba někde v obchodním centru nebo ve velkoměstě a je to proto, že vibrace v lese jsou mnohem vyšší než vibrace právě třeba v obchodním centru. Takže když jdeme do lesa, tak se tam snadněji uvolníme, vypneme hlavu, naše tělo se tam dobře regeneruje. Když mě někdo požádá o energetickou harmonizaci, tak já se právě skrze srdce propojím s vědomím Alkionu a požádám o zapnutí harmonizačních vibrací. A potom to funguje podobně jako v channelingu, vlastně se jenom stávám kanálem pro tady ty vysokovibrační vibrace z Alkionu, které mnou prochází a jdou až k danému člověku. Souhvězdí Alkion je spojené s léčitelskými energiemi a přichází z tohoto místa k nám na Zemi spousta podpory. A možná vás teď napadne, že je to nějaké divné, jak to může fungovat. Tak může to fungovat právě díky tomu, že energie funguje na záměr, takže je jedno, jaká je tam ta vzdálenost. My se můžeme na ty vibrace, na tu energii naladit, když víme v srdci, jak na to. A řekla bych, že je to podobný princip, jako například magnetoterapie. Já jsem před pár lety chodila na rehabilitaci na magnet. Vždycky jsem si tam lehla, oni ten magnet zapnuli a moje tělo vlastně přijímalo ty vibrace z toho magnetu. A tenhle princip je podobný, jenom to teda nejsou vibrace z nějakého předmětu, který by byl někde vedle mě, ale jsou to vibrace z plejádského souhvězdí. A já sama za sebe vnímám, že všechny naše problémy, ať už jsou to problémy na úrovni fyzického těla, kdy jsme třeba nemocní, nebo nás něco bolí, nebo nás něco trápí na té vnitřní úrovni, prožíváme nějaký strach, nejistotu, máme třeba nízké sebevědomí a cokoliv dalšího, tak pramení z důsledku toho, že žijeme v iluzi odpojení od zdroje, protože jsme uvěřili, že jsme tady sami a ztratili jsme vědomé spojení vlastně se zdrojem, se svou pravou podstatou. Často neslyšíme svoji duši, nedokážeme rozeznat, co je ta naše opravdová vnitřní moudrost. A právě ve vibracích Alkionu se děje to, že naše vnitřní programy a různé přesvědčení a takové ty nastavení, které nám neslouží, které způsobují, že neslyšíme tu svoji duši a nevnímáme tu svoji pravou podstatu, tak utichnou. A my v tom tichu můžeme snáze slyšet sami sebe a dokážeme snáze rozpoznat, kdo opravdu jsme my a co je ta naše pravá podstata. A já vnímám, že v okamžik, kdy my si uvědomíme, kdo teda opravdu jsem já, co je ta moje podstata, tak spousta problémů se vyřeší. A potom mohou třeba opadnout i strachy, pocity méněcennosti, pocity, že nejsme dost dobří, protože nic z toho není přirozené. A my tyhle ty pocity a emoce zažíváme, protože právě žijeme v iluzi toho odpojení a necítíme napojení na ten zdroj. Energetická harmonizace samozřejmě působí také na úrovni fyzického těla, takže vibrace fyzického těla potom se navyšují a tělo si samo řídí ozdravné procesy, což je za mě skvělé, protože to tělo, já věřím tomu, že každé tělo ví, co je to přirozený stav, ví, co je to stav toho zdraví a ví nejlépe, jak se do toho stavu dostat. Co se týče záměru energetické harmonizace, buď může být úplně obecný, protože ty vibrace fungují na úrovni těla, duše, mysli, energie, nebo v případě nějakých akutních zdravotních problémů, ať už je to nějaké onemocnění, nebo cokoliv, nějaká bolest, něco nás třeba bolí, tak můžeme dát záměr o uzdravení, podporu.
V případě akutních zdravotních problémů, ať už je to nějaké onemocnění, něco nás bolí, cokoliv dalšího, tak je možné dát záměr podpora fyzického těla a toho daného tématu. Nebo to může být regenerace těla, ať už je to zase obecně regenerace nebo regenerace například po úrazu, po nějaké náročné léčbě, tak podobně. A nebo samozřejmě je možné použít energetickou harmonizaci i na úrovni duše a mysli, kdy například řešíme nějaké strachy, pocity, které nám nejsou příjemné, v kterých se necítíme dobře a které nám komplikují život. Na závěr ještě chci říct, že já nic neřídím, jenom dám záměr a nechávám vibrace proudit, protože vědomí Alkyonu ví nejlépe, co je potřeba udělat a ví, jaká je pro daného člověka ta správná cesta.